Dobrý. Čau, já jsem Kolej, zdravím vás tady, hodná zločerva z Letic. A vlastně dnes dostal jsem štafetový kolík k soutěži Beer Challenge od svého úžasného moravského přítele Aleše. Čau, Aleši. Vlastně spočíváte v tom, že když jste nominováni do této exkluzivní soutěže, tak musíte exnout tohleto úžasné pivo, teda vzhledem k tomu, že jsem plzeňák, to samozřejmě plzeňské pivo, u vás si chlastejte, co chcete. A musíte to exnout a pak si můžete vybrat další tři lidi, kteří to musí exnout taky. Takže, Aleš, na tebe. Nemáš to povat? Jo. Ještě jednou. Jsem si krknul. Tak jsem si krknul. Ne, dobrý. No tak jo, ještě jednou. Takže posílám to tobě cisterno do Jablonce, se tohle úžasná věc rozšíří. Potom komu se to mohli poslat? No tak co třeba Lukymu Fialovi a Chickymu Creative ve městě, ať to za mě zapije ještě Kačerovi do Anglie. To je 4, ale protože ten je v Anglii, ten se nepodíšitá. Tak s Bohem a užijte si to.